my jsme se dostali teprv do pekla. No jo, a už to ani není to, co to bývalo. To už děcka, ty už se nás vůbec nebojá. A Mikoláš, ten už též není svatý. No, doufám, že máme od těch dobrých skutků na rok pokoj. Chtělo by to někam vyrazit na nějakou party. Tož v Bystřicách se něco děje. Ne, prof. Chystají tam něco. Co se tam vlastně děje? Že já nevím, půjdete mi ten náš pekelný krasohled. Už na co se tam mám jako podívat, jim takové dění. Počkaj, Lukáš, podívej se, jak to tam vypadá, no. Třeba bychom se tam mohli trošku... Takové dění je se nemůže nic dít. Před týden jsem tam byl tak akorát asi celé Vánoční stromek. No, já vím. A dělal jsem. A já jsem ale slyšel, že tam chystají koncert. A pálí mi z toho dobrý pocit, že to nedobře dopadá. To by byla podívaná. Počkejte, počkejte, já se ještě raz podívat, to vypadá. Tak však já vám povím, ten koncert už je v plném proudu. Představte si, cymbalová muzika Jakuřina tam prosila. Rozsudajte nebesa. Ty by místo toho radši prosili o ty CDčka, které mám dneska pustit. Podíváme se do neba. Svatoušci už tam bez tak chystají nějakou nemožnou záchranu. A dívej ten bokem, proč já slyším tě. Tak kde jsi? Teď máš být tady už. Všechno jsou tady zejdení, už to začalo. Tato mi je strašně zle, já tam nemůžu dojít, to nejde. To mě neříkaj. Fakt to nejde, já. Už proč? Já to nemůžu ani říct, ty dcerečka nedorazily, prostě dneska nemáme co pokřít, strašně. To snad není pravda toto. No musíte to zvládnout bez mě, já tam nedojdu, to je hezké. My jsme se na to tak těšili, tak jsme se starali. Kolik nervů to bylo a teďka ji nebudu. Tož co neděláme, aspoň vám zahrajem, když dneska nebudu, já se teda moc omluvám. Snad do Vánoc budu. Muzikanti, poté naladíme se a nachystáme se trošku. Dobrý podvečer.
vidím, že jdu akorát včas. Už jsem chtěl dát svým pomocníkům zase jednou na radu volenou, ale našli jsme ještě jednu nedoručenou zásilku s adresou Valašská Bystřice, Společenský dům u Perlických, číslo popisné 222, čas doručení 17 hodin. Tak doufám, že nejdeme pozdě. No, to máte pravdu, to si sice nezasloužíte, no ale tak, když jsme to se donesli, tak já myslím, že stálo by za to to pěkně pokřtít, ne? Já myslím, že jo. Tož, chopte se toho a vzhůru do toho. Tak, už to je dobře, káže. Milí přátelé, přejeme vám dobrý večer. Věřte, že tento příběh, který jste právě zvedli, neměl daleko od pravdy. Ale jak vidíte, samotné nebe se nad námi smilovalo a ty CDčka nám doneslo. Dovolte nám tedy uvést věci na pravou míru a nejprve představit naše nejmilejší hosty, které zde dnes již vystupovali. Je mi tou nejmilejší povinností poděkovat cymbálové muzice Javořině z Rožnova pod Rohdoštěm pod vedením Drahomíry Klímkové. Ještě jednou velký potlesk. Měli jste možnost slyšet několik písní z barokních kancionálů v úpravě cymbálové muziky. Dále zde jste dneska už slyšeli trošku v menším počtu ženský pěvecký sbor Polajka. Který ještě dneska zazní a zazpívá. Jak nám již naznačil svatý Mikuláš, měli bychom tady dneska něco večer pokřtít. Většinou křtem nebo se křtem souvisí nějaké narození. Tak se i v Trojáku urodila myšlenka natočení CD s bystřickými koledami. Tato myšlenka v nás hlodala již pár let. A konečně začátkem roku 2012 dozrála. Nezbývalo, než se dát do práce. A že to byla pořádná lopota, víte? Vánoce jsme měli v Masopustě, na Velikonoce, v máji, dokonce ožní, když jsme sušili seno, jsme si pořád zpívali písničky, koledy vánoční. Celé toto celoroční, dá se říct, těhotenství, přineslo na svět vánoční koledy z Valašské Bystřice a okolí. A dříve, než se toto CDčko dostane do vaší rukou, musíme ji pokřtít, jak se sluší a patří. Nejprve však ještě by se patřilo i poděkovat, bude to ve stručnosti, neodmyslitelným prvkem toho celého dění kolem byla a je stále naše cymbálová muzika Troják s primáškou Aničkou Adamcovou. Na tvorbě CDčka se podílelo také mnoho zpěváků, nejen z řad členů souboru, ale také našich přátel. Všechny je vidíte tady na pódiu. Až si dneska CDčko koupíte, tak budete moci vidět, že je obal velice pěkný a na něm se podílela a vůbec na celém grafickém stvárnění Jarka Mitášová. Tak pokud je tady, Jarko, přijď k nám. Hudební a zvukovou režii zajistili bratři Jaromír a Petr Bázlový ze Vsetína. Takže až uslyšíte, bude to jejich práce. A velké poděkování patří také naší Marušce Majerové za to, že jsme v podstatě celý rok mohli prožívat Vánoce, za to, že
dala tu prvotní myšlenku CDčka natočit, koledy natočit na CDčko a že na to zvolila v podstatě správný okamžik. Možná, že už by to příště nevyšlo. Takže Maruško, velké díky. V neposlední řadě bychom také velice rádi poděkovali našim hlavním finančním sponzorům. Jsou to mlékárny Valašské Mezříčí, potraviny Stama, firma Komodu a všichni ostatní dárci. Moc děkujeme. Tady se spozdil anděl s dárečkem pro Aničku. Obleď anděli. A ještě bych chtěla zmínit také naše mediální partnery. Je to Rádio Proglas, TV Beskyd a Valašské internetové noviny. Také velice děkujeme. A teď už bych velice ráda přizvala tady k nám na pódium kmotry CDčka. Prvním z nich je pan starosta naší obce Valašská Bystřice, pan Miroslav Martinek, poprosím. Obec Valašská Bystřice náš soubor dlouhodobě podporuje a drží nad ním záštitu, za což velice děkujeme. Druhou kmotrou, bez které by se to asi neobešlo, je opravdu osoba velmi výrazná, Drahomíra Klímková. Pojďte už mezi nás. Myslím, že nás dneska právo to popřít. Draha nám totiž věnovala svůj volný čas při nácviku písní. Byla nám takovou odbornou poradkyní, kritickou poradkyní. Samozřejmě se nám to někdy nelíbilo, ale říkala, že jsme byli natolik tvární, že se jí s náma dobře spolupracovalo. Takže snad. Její totiž neustále veselá mysl, která nás během toho nácviku provázela, nás dokázala vyburcovat takovým výkonům, které bychom asi těžko sami vytvořili. Takže teda už děkujeme. A já nevím, jestli můžu poprosit teda naše kmotry, aby jsme už přešli k tomu samotnému aktu křtění, jestli by chtěli ještě něco popřát nebo dodat. A myslím, že pojďte tady do prostřed za náma a popříme to. Tak já jsem celou dobu věřila, že to dopadne dobře a věřím taky, že to bude krásný poslech, protože je tady tolik krása v těch lidech, v krásy v těch lidech, čisté krásy, takové od srdce nefalšované, že opravdu si myslím, že kdo si to na Vánoce pustí, tak přejme hovořit do svých srdcí, tak to ve svých srdcích má. Já jsem hrozně rád, že máme v naší obci takový skvělý soubor, jako je Troják se svou cymbálovou muzikou, se všemi hosty, kteří tady přišli a pomohli jim to CDčko nahrát. Taky jsem rád, že tady přijela Javořina, která tady jezdí často a se kterou máme velice dobré styky. Jsem velice rád, že takový večer, jak tady dnes máme, se tady může konat. Takže blahopřeju všem, kteří se o to zasloužili a vlastně i nám, že jsme tady mohli přijít. Muziko, pojďte si dát s náma.
přátelé, CDčko je počtěno. A my jsme si pro vás také připravili takovou ochutnávku, možná těch kolet, které se nám věřily, že by se tady dneska mohly ukázat a vylopnout dřív, než si to CDčko doma pustíte. Ještě předtím poprosím ženský pěvecký sbor Polajka z Rožnova pod Radhoštěm, aby nám tu ochutnávku vánočních písní nějak uvedli. Sedí pan táta na kraji stola, u něho čepička sobolova, pod tu čepičku tři dukáty, dajte nám pan táto, jste bohatý, dajte nám, dajte, máte jí dáti, je nám tu zima, pod okny státí, jeden je nahý, druhý je bosý, a to je najhorší, co koš nosí. Gazda sedí za stolem, koleda, hej. Kulá sobě to larem, koleda, hej. A my se tež radujem, radujem, koleda, hej. Že ten tolar dostanem, dostanem, koleda, hej. Yeah.
Vážené dámy, vážení pánové, tady zde v sále a vážení posluchači u doma u vašich radiopřijímačů. Vítám vás na vlnách Českého rozhlasu 11 Bystřice. Při přímém přenosu z předvánočního koncertu, který probíhá v Národním divadle Valašsko-Bystřickém u Pernických, v úvodu nám zazněla skladba Do lesa, do hor Valaši, podání VUS Troják. Pro vás, kteří nevíte, co to je VUS, tak to znamená Valašský umělecký soubor. Tento mezi folkloristy velmi populární soubor natočil při příležitosti svého výročí vzniku 21 let a 253 dní, ano, jak vidíte, vyšlo nám to přesně na den, své zbrusu nové album, s kterým se chystá obsadit první příčky vánočních hitparád. A proto mě tady napadá hned první otázka, kterou bych rád položil v rámci našeho vysílání primášce cymbalové muziky VUS Troják paní Aničce Adamcové. Já si teda přejdu s dovolením. Paní Aničko, můžu se vás zeptat, myslíte si, že máte šanci uspět ve vánočních hitparádách, zvlášť když máte takové rivaly jako třeba Vaška Neckáře a jeho půlnoční? Já si myslím, že určitě. Ano, já si myslím, mě nezbývá než s paní Aničkou souhlasit, protože já osobně teda měl jsem možnost několik nahrávek slyšet a musím vám říct, že očekávám, že příští rok v anketě Český Slavík bude pro VUS Troják minimálně stříbrná deska a očekávám nominaci na Skokana roku. A prosím, nyní, vážení posluchači, až paní primáška Anička dá znamení, tak uslyšíte, co pak je to za znamení. Vyšla hvězda od východu,
Ježíška by pánu řádek si stala. Zvázala je za nožičky dříve, než byl bílý den. A než přišla před jesličky, vyletěly z kutěmi. Na věky radovali, na Ježíšku roztomilý za naše malé.